skumavku na krk, rýžovací pánev do ruky a zasednout ke kádi s ledovou vodou. Tenhle nelehký úkol dostalo o víkendu několik desítek soutěžících, kteří vyrazili na hon za zlatým pokladem na Berounce. Žádný Klondajk, Aljaška nebo Čilkutský průsmyk, ale Berounka a areál na rybárně na severním Plzeňsku. Zlatá horečka na Berounce se konala vůbec poprvé. Protože přímo tady zlato fyzicky nebylo, tak jsme ve spolupráci s českou rafinérií nemenovanou to zlato získali a v podstatě jsme tady simulovali i ty rýžová pole a potom i to rýžování z těch rýžových polí. Zlatokupové si nakopali materiál, za určitou množinu materiálu dostali do kyblíčku příděl písku se zlatinkama. No to si vyřížovali. Živit bych se tím opravdu nechtěla. Tak jako líbí se mi to dobře a našel jsem toho docela dost. No tak nevím, jestli vyhraju, ale doufám v to. Zkoušíme to rýžovat poprvé a moc se nám to líbí, hlavně dětem, že si to mohli vyzkoušet. Je to takový koníček, přirovnal bych to ke sběru hub. Člověk jde do lesa a občas něco najde a občas nenajde vůbec nic. Největší roli prý v tomto oboru hraje hlavně štěstěna. Jednak je to třeba o tom vlastním umu a správném grifu, jak to vyřížuje. A pak je tam opravdu ta klika, že můžou rejžovat dva lidi metr od sebe, jeden narejžuje tak nějak něco a ten druhý to narejžuje jako několikrát víc. Zlatokopy a zlatokopky motivoval k přihlášení také fakt, že co si narýžovali, to si mohli nechat. Průměrná hodnota toho klejmu základního byla 300 korun ve zlatě. Podle odborníků se dá zlato na Plzeňsku najít hned na dvou místech. Například v okolí Manětína a v oblasti u Radnic na Rokycansku. Pořadatelé už teď slibují, že touto akcí, která je v republice unikátní, budou zahajovat vodáckou sezonu i v příštích letech. Martina Šmejka.